Zdravím všechny mekevťáky a minecraftěčky. A já jsem se tady teď tak postavil a přišel mi to hrozně vtipný, jak je tam napáskovaný, úplně namačkaný v těch dveřích a vypadá to hrozně vtipně. Takže vítejte u dalšího videa, jsou to opět ochutnávky a opět pokračujeme v úspěšném The Code 2. Je to ta mapa po druhý pokračování a minule jste dali úplně hrozně moc lajků, takže za to vám děkuju. A to znamená, že dneska budeme pokračovat a já jsem zvědavý, jak dopadneme, protože ona to není sranda a Bůh ví, jak to dopadne dneska, takže jdeme na to. Budeme vlastně pokračovat tam, kde jsme skončili minule, což znamená, že my jsme nějak, tam to po nás chce nějaký ty barvy, že jo, takže my si tady nejdřív musíme opsat ty kombinace tady těch barev, takže momentík, já si jenom vezmu tušku a budu to zapisovat, takže žlutá, tohle je zelená, takže jak to budeme, tak já to budu psát anglicky, jakože jasně, yellow, ok, jdeme dál, píšu to tady na papír, kdybyste nevěděli, red, jasně, green, jasně, b jako blue, ok, jdeme dál, blue, tady je red, blue, ok, mám to psáno, tady je zase red, jasně, tamhle jo, green, jasně, ok. A ty krása, ono jich je dost teda, tady je červená, takže red. A tady je blue, tak doufám, že jsi to napsal správně, protože jestli ne, tak budeme mít dost jako vážný problém, ale teď otázka je, jak mi to tady nahoře, ježiš, já padám dolů. Ta otázka je, jak mi to tady nahoře musíme jakoby napsat, nebo ono totiž, mě totiž dost mate to, že když, ok, tak můžeme začít, takže máme první yellow. Ale já prostě nevím, jako jestli mám projít, nebo jestli to nemám projít, ale ok, tak jsme to. Teď jsme máme yellow, teď je red, ok. Teď je zelená. Ne, kecám, jo, teď je zelená, takže musíme jako zpátky zase. Tak ok, zelená, teď je modrá, ta je tady, ok. Teď je modrá. Teď je červ, teď se mi přišlo, že mi to se teleportovalo nebo něco. Teď je červená. Zase modrá. OK, ježiš, tyjo, já doufám, že to nespletu, že to tyjo, tady to je opravdu trevný. Takže teď je modrá. No a teď už, teď jsem se nějak ztratil. Teď je zase červená. Teď si myslím, že je žlutá. OK. Žlutá. Teď je podle mě zelená. Zelená, teď podle mě, nebo mám to tady napsaný, je červená a jako poslední bude modrá. Teď jako jestli se nic nestane, tak budu naštvaný, protože fakt už nevím, jak jinak to udělat. Tak, a nic se nestalo, což znamená, že to máme špatně. To není dobrý, takže... tak to jsme nevychytali, takže... Já to asi nebudu zdržovat, já se pokusím na to nějak přijít a dávám vidět, hned tak na to přijdu. Jo, ty jo, tak udělal jsem to asi dvakrát ještě úplně stejně, jako jsem to udělal předtím. Já nevím, je možný, že jsem ten kód špatně napsal, ale teď už, jak jsem šel zmáčknout tu modrou, tak už tady mám nějakou chodbu, už to mám otevřen, takže ty krás, udělali jsme to, ale teda, hlava mi z toho jde kolem, protože takovýhle kódy fakt nemám rád, je to dost otrava, ale doufáme, že už nic taky o nás nepotká. Jdeme dál, to jsme zmákli, to jsem na nás pyšnej, tak teď jsme otrávený hunger, aha, máme hlad. OK, takže zpátky už nevyskočím, takže dobře, jdeme tudy. Au, dobře. Dobře. Teď se mi ještě nějak updateuje game mod. Ale počkejte, co tady mám dělat, co tady mám dělat, to už zpátky nemůžu. Tady se zabiju, a to nechci. Au. A nebože, no a furt se mi to updateuje, takže bych se měl zabít. Já nevím, au, no, už jsem mrtvej, tak teď jsem umřel hlady. OK, tak možná jsme měli umřít hlady. Dobře. Takže jedenáctka. Dobře, jdeme tam. Teď teda otázka, kudy máme jít. Takže jdeme zkusit jít tudy. Ježišmarja, shit. Teď nevím, jestli to slyšíte taky ty zvuky, ale... Já to slyším. A shit, takže... Ty krásu, tak tady ještě nějaký, jak já myslel, že mobové tady vůbec nebudou. Jau, jak to mám sakra projít? Mám je zabít? Můžete. Umři, uhni, au.
Já bych to mohl si proběhnout. Tak to asi neproběhnu. Ale zajímalo by mě, co to tam cvaká. To mě zajímalo. Takže počkejte, jdeme se tam podívat. Tak tady evidentně neprojdu, tak nemám někdy něco zmáčknout. Takže zase se nám úplně mění chodby. Počkej, tak tohle jsou hodiny, jasně, tak tohle jsou hodiny a kolem tiká. A co mám s těmi hodinama udělat? Kam jsem vlez? Slyšíte to? Já nevím, jestli to slyšíte, ale teď to tiká už pomalu, takže... A jdu pomalu, takže já jsem zpomalil čas a podle mě teď projdu kolem těch pavouků. Čebo jsou zpomalený určitě. Ukáž? Jo. Nebo ne? No vypadá to, že stojí úplně, já myslím, že budu zpomalený, ale stojí úplně, což mi teda nevadí, ale... OK, takže jdeme dál, OK, tak krásno, to byl úplně halus, já jsem myslel, že u těch hodin musím něco zmášnout nebo něco a... proč je tady postel? Těžko říci, ale jdeme dál. Co máme tady? Tady jezdí nějaký kole, jasně, a co mám dělat, takže, ale furt mi jsem teda taky zpomalený. Aha, tak tady nic není. Tady nic není, takže máme něco dělat s těma vesničenama. Kudy vlastně můžeme, to je fajn. Takže bych musel, ježišmarja, že bych musel jako zase nějak spustit ten čas nebo něco. Ale to se mi nezdá, počkejte, co je tady? To je vlastně zpátky, ne? Tak možná, jo. Ale... Já už, jasně, já už vím, já se tady vyspím, budej mi checkpoint, jasně. Teď půjdu dolů, OK, jo, tak ježiš, tak to se na čem mě to napadlo. Jasně, teď půjdu zpátky, spustím, nechám se zabít od pavouku, ale už se objevím tam nahoře, už budu za pavoukama. Jo, a ty vozíky se tam určitě rozjedou, nebo nevím, sice nevím, co tam budu dělat, ale že nasednout tam nemůžem, když tam jsou ty vesničani, ale uvidíme, OK. Takže jak jsem to udělal tady, tak jsem se nějak teleportoval nebo něco, jsem vyskočil. Ne, tady díra, jo, dobře. OK, teď už to vlastně tiká, teď už to běží, OK. Takže já tady zkusím, nebo nechal, respektive se nechám zabít od těch pavouků, tak už mě zabijte, šup, ať to jde. Tak dobře. Jsem mrtvej, jo, spalnul jsem se tady, super. A teď uvidíme, co se děje tady, ježiš, ty se připadnou úplně rychlej, ale jo, tady už jezdí vozejky, jasně. Jo, a ten byl prázdný, aha, takže máme asi nasednout to, jo, do toho prázdného, ježiš, tak to se nestí. Au, tak ty máme své vesničané, ale, a tak ty, dobře, zkusíme chytit ten prázdný vozejk, až pojede, počkej, ne, tak to je s vesničaném, tak prázdný vozejk, prázdný, jo, máme ho, super, máme ho, tak, jedeme, cože, jak je to možný, shit, ne, aha. Tak to není dobrý, au, teď jsem někam spát. Co mám dělat? Tak teď jsem, au, a teď něco zabíjí. Shit. Dobře, tak to nevyšlo, takže počkejte, takže co já musím udělat, takže... No vypadá to, že vozíky mami, takže tady chytneme zase prázdnej, ale mám asi určitě... Myslím si, že mám včas vyskočit. Krásně. Teď se to rozpadá už, teď jo, ježiš, já jsem se že ten vozík mě sejme. Jo, bych se ode mě zašpalit, no ale... Jo, tak teď se to rozpadá, takže já musím nějak takhle opatrně... Takhle, krásně. Ty vozíky pady dolů. Dobře, takže... Teď doufám, že jsem nic nezničil, nebo což je takhle mám mít. Ale uvidíme, OK, takže zatím... Ty jsou koleje, takže no, ty krás, doufám, že jsem na to... Cože? Jak jsem to udělal? A tak teď jsme vylezli ve 12, vylezli jsme do 11, ale tak... To už jsme to dohráli? Nebo ne? 11, tam jít nemůžu, tak možná musím jít znova sem. Mě zajímalo, proč tady je furt ta dvojka teda. Ale to půjdu zase znova. Jo. Tak tady evidentně asi nemám jít. Jo, tak teď už musím. Sakra, tak tady jsem asi neměl jít. Tak to jsem nevychytal, ale... Tyjo, tak co mám dělat? Jsem nějaký zmatený, nebo jsem... Dohrát jsem to určitě nedohrál, ale... Ne, teď jsem se tady, cože? Tak kam mám jít? Tady se to točí furt dokola. To je nějaká děvuda, jasně. Tak zkusíme jít tudy ještě nahoru, to jsme ještě neskoušeli.
Uvidíme, uvidíme. Tak, nahoru, nahoru, nahoru. Šup, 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 šup. No to jsem zvědavej, teď jako teď jsem z toho dost zmatený, jsme šli do 11, byli jsme do 12. Tak kudy teď? Jasně, tudy asi ne. Tak zkusíme to zase projít tady, ale bůh ví, jestli se neobjevím zase tam někde. Ne, tak jsem ne. Že by sem? Že by sem? Ne, tak to jsem zase tam, jak jsem byl, ne? No jasně. Teď to už jsem šoupal, ne, minule. Ty kráso, no. Tak teď jako nevím, ty to už jsem šoupal minule totiž. Tak tady asi vůbec nemáme vej, tak teda kam? Tak teda kam? Já jsem zmatený. Já jsem zmatený, takže... Jo, počkejte, to, aha, tak tady to nebylo otevřené. Dobře, dobře, tak to jsem asi zazmatkoval, ale... jo, tak teď jsme dál, OK. A co máme dělat tady, co máme dělat tady? Netuším, ale... Oh, počkej, tady se něco hnulo. Někde se něco hnulo. Aha. Co jsem tím udělal? Jo, počkej, tady zmizelo tohle, aha. Jasně. Šlap na to, jo, jasně, OK. OK, tak počkejte, tak tady to vysunem. A přeskočíme to, budeme moci dál určitě. Tak, jo. Fajn. Fajn, tak to nebylo zase tak těžký. Oh, cože? Oh shit, tak co, počkejte, co to bylo? Co to bylo? Aha, takže jasně, takže my to musíme přeskočit. Jak jsem to přeskočil? Jak jsem to přeskočil? Ty, jak jsem to mohl přeskočit? Ale tak počkejte, když tady to... To se zasune. Tohle se vysune, jasně, jasně, aha, takže tady to se vysunu. A tady už to ale nejde, tady už to nejde, proč? Tak moment. Ty jo, jakože nevím, takže, no, co zkusíme tady? Já dost dobře nechápu, proč to někdy dosvítí a zasne. Tak teď jsem to zavřel. Aha. Tak já možná mám, počkej, jakože, je tady to vypnu a tady to zapnu, jasně, OK, tak to chápu, jasně, takže podle mě to funguje tak, jakože to světýlko přenášíme, že tady vezmu světýlko, mám ho, vezmu ho sem, jo, a můžu jít dál, no super, OK, jo, jasně, tak to chápu, oh shit, jasně, OK, takže, tak musíme se dostat tam, a my teda, podle mě jako přenášíme teda ty světýlka, takže tady přinesu světýlko, dobře. Jdu tudy, OK, jdu tudy. Co se stane tady? Teď nevím, co jsem udělal, ale OK. Tak, tamhle jsem něco vysunul, jasně. Tak, tady si vezmeme světýlko. Tady se to zavře, jasně, půjdeme tudy zpátky. Tak, co udělá tady to? Jo. Počkejte, a teď? Jo, jasně. Teď to můžu vypnout. Počkejte, co to udělalo? Aha. Jo, OK, dobře, tak tady máme. A počkejte, teď to můžu zapnout? Jo, tak jsme si přinesli jedno světýlko. A co jsem udělal teď? Jo, aha, a jasně. Jasně. A teď bych si možná tamhle mohl dojít pro tahle to světýlko. A jít dál to bych mohl. Jasně, tak teď se dostanu tudy. OK. Ne, počkejte, tak to jsem nechtěl zapnout. Tyjo, to je hustý, tohle je hustý, to se mi líbí, protože to je hodně namyšlení, to je podle mě hodně namyšlení. Tak. Jo, ale počkejte, tak můžu mít dvě ty setýlka, nepíše mi to někde, kolik má setýlek. Asi ne, takže OK. Teď zapnu tohle. Tak asi jsme to udělali, tak můžeme jít dál, podle mě teda máme ještě jedno. Jo, teď máme ještě jedno, jo, tak fajn. Jo, to jsme možná ale museli udělat, já myslím, jako, že mám jednu navíc a ono možná... Ty krásno, teď jsem možná nějakým haluzem udělal něco, co jsem vůbec nechtěl, protože... Jasně, jinak bych sem přišel, nemohl bych pokračovat, aha.
Protože předtím jsem podle mě mohl jít dopředu, aniž bych sebral tamto, takže tyjo, teď jsem měl světýlko navíc, který se mi krásně hodí tady. Tak to je super. Takže tohle můžu vypnout, mám zase dvě světýlka. Tady to OK, tady to zapnu, super. A tady to taky zapnu. Nebo ne, jo, tady to zapnu a můžu dál, no tak to je super, tak to je super. Jo, a podle mě to máme, takže jdeme zase někam, už Maria, co to je? Co je tady? Aha. Štěl, tahle ta mapa už mě hrozně dostává, takže... Naprosto netuším, co s tím máme dělat, ale OK. Zkusíme jít dál. Jo, tak evidentně to nepůjde, aha. Takže musíme udělat něco s tutím, a co to je? Takže tady se vysouvají nějak ty kostky. Vůbec nevím teda jak. Jasně, když kolem nich projdu, tak se vysunu. Ale zase nějaký zasunu. Tyjo, že bych musel... Já jako přemýšlím, co mám dělat, ale... Jestli já náhodou jako nemám vysunout všechny. Což by dávalo smysl, když jsem řešil, byly všechny zasunutý a... Tyjo, tak to je nějaký ale těžký hlavolam, no to ne. Ježišmarja. Oh shit. Jasně, podle mě mám vysunout všechny, ale tak to bude masakr teda. Ježíš Marian. Ty kráso. Protože já vždycky, když zasunu jednu, tak jakže já v tom nevidím tu spojitost. Vždycky, jako že se vysune ta vedle. To ne, ne. Ty kráso. No, tak tady... No, ty kráso. Já vůbec nechápu tu spojitost teda, ale... Podle mě úplně random se to vždycky jednu zvednu a nějaký dvě, jedna úplně random jakože zmizí. Ty kráso. Tak tohle je hodně divný. Hodně divný a ty kráso, tak to asi jako neudělám teď hned. Takže já se vám asi ozvu, až to udělám, protože jako já v tom žádnou spojitost, ať se snažím, jak se snažím, nevidím, takže tady hod kolem toho budu nějak chodit a prostě se vám ozvu, až se mi nějakým způsobem to povede dát všechny mému chatu. Tuším, že jinak se ve nedostaneme. Jo, tak tak teď jsem ani nevím jak. Prostě a trvalo mi to jenom chvilinku potom, co jsme to stříhli. Tak jenom jsem to, prostě chodil jsem nějak random kolem a stojí to, takže pokud jste v tom viděli někdo nějakou, jako, že to je hlavolám, že to má nějakou jako logiku, tak mi to ještě napište do komentáře, protože já jsem to prostě nepochopil. Mně přijde, že se vždycky vysunula, zasunula a prostě nějaká random kostka. Ale dobře, jdeme dál. Jdeme dál. A co tady je, co tady? Máme tlačítko, OK, tlačítko, jasně. Dort, jasně, kovadlinu, jasně. Mohu se jako vcucnout? Ne. No, takže co tady máme dělat? Proč to bliká? Teď to zmáčknu, nebude to blikat? Teď se zastalo. Ne, jo, furt to bliká. Shit, cože? Aha, ježišmarja. Já vím, kde jsem tady v prvním díle téhle mapy, myslím jako v prvním díle té minulý mapy, kout jedničky, ne kout dvojky, tak tady se získávaly ty nápovědy, takže aha, já jsem zpátky tady a jasně, a aha, tak to nemůžu jít, aha. A to vypadá jako, jasně, to je hustý, protože to vypadá jako, že už je to tady hrozně starý, že jo, tady bliká lampa, tahle je to nějaký zarostlý, tahle nějaká upadává lampa, jasně. Jasně, hustý, tak to je masakr, tak to je masakr. A... Čekajte, tady to mě doseká, tady to nechápu, jak někdo udělá, protože to je prostě hustý, to je masakr, to je masakr, jako už jsem to párkrát viděl. Možná dokonce v prvním dukou týdničce to bylo, ale tohle je masakr. Takže počkejte, takže bychom to dohráli. Počkejte, jedenáctka byla zavřená, jo? A teď myslel, já jsem to viděl. Počkejte, kde je jedenáctka? Infinite. Tak to je zarostlý úplně. Aha. Tak jsem jako odcestoval časem, nebo jak? Takže moment, takže... Tadle je to, že musíme tam. Asi tadle to zase bliká, super. Aha, OK, takže jdeme dál. Teď se můžeme zpátky? Ježišmarja, ne. Tak teď se neorientuju vůbec, teď jsem se úplně nějak... Wow. Kudy teď? Jo, aha, ježišmarja, tak tady něco je. O, aha. Aha. A dolů předpokládám skákat nemám, nebo jo?
Jo, tak asi jo. Počkej, teď jsem něco dostal. Jump boost a resistance. Aha, dobře, že dostal jsem jump boost. OK, a teď musím určitě vyskočit tady, ne? Počkejte. Jo, hustě já, dobře já, dobře já. Tak, co tady, co tady? Tak. Jo, jsem nějak přepnul a můžu dolů zase? OK. Co teď? Teď to budu tak random přepínat. Jako naprosto netuším, co mám dělat, ale OK. Ne. Plyná být zase jako půlnoc. Tomu se možná pletu. Tak, půjdu půl dolů, tak se zastane. Jo, ty kráso, tak to jsem udělal ani nevím jak, tak jako já jsem chtěl, ježiš, aha, dobře, dobře, tak co máme tady, tady jdeme zase dokola, jasně, OK, OK, a co tady, jo, hustě, hustě, tak ty kráso, to vypadá hodně dobře, to vypadá hodně dobře, a počkejte, co mám teď, zase, jo, resistance, takže tady budu se nosit světýlka, nebo jak? Počkej, moment, tady mám nějaký, aha, tady mám jump boost, jasně, počkejte. Ups. Tak, co mám tady? A teď zase nemám jump boost. A tady nějak přepínám, tahle to dole. Nebo ne? Aha. OK, takže tady se nějak musím dostat nahoru. Ale ty krása, to bude zase těžký, ale tyjo, přituhuje bych řekl, přituhuje, tyjo, jakože minule jsme to celkem dávali, dneska už mi že jsem to dal obrovským lakem. Takže dámy a pánové, opět to máte ve svých rukou, pokud chcete pokračování tyhle úžasné mapy, která mě teda baví, teda dá zabrat mimo mozku v tomhle vedru, mám strach, že mi pouchne hlava. Game of Thrones spoiler! A, ale... tyjo, bude to všechno. Takže pokud chcete další díl, tak určitě si musíte tlačit like, podle toho, kolik bude lajků, tak bude další díl, je to zcela na vás. Já vám děkuji za zhrnutí, doufám, že se dneska bavili, doufám, že se vám nezavořil mozek stejně jako mě a těším se na vás u dalších videí, takže se mějte a čau čau!